Dneska si představíme ventilátor od firmy AEG. V čem je tento ventilátor výjimečný? V čem se liší od druhých ventilátorů? Liší se v tom, že má kromě klasických funkcí, jako je nastavení rychlosti anebo oscilace, že se ventilátor otačí doprava a doleva, vynikající funkci, a to je vyvíječ páry. To, co dělá ventilátor ventilátorem, je, že fouká vzduch, ale navíc vytváří vlhké prostředí. Vlhké prostředí takové, jaké máme v moře. Já teď vypnu ventilátor. Teď, abyste viděli, jak tento ventilátor vyvíjí páru. Asi jste ji zjistili, že když u nás v České republice je 30 stupňů teplo, tak to se nedá vydržet. Když je 30 stupňů u moře, například v Chorvatsku, tak se to o hodně lépe to vedro zvládá. A proto firma AEG vymyslela přístroje 2 v 1, a je to zvlhčovač vzduchu, navíc ventilátorem a navíc se dá použít jako i difuzor vonných olejů. Já používám vonné oleje čisté vonné oleje od firmy Bevit. Nakapeme pár kapek do nádržky na vodu, jinak mimochodem ta nádržka vydrží celou noc. A nejen, že ventilátor rozhání horký vzduch, ale zvlhčuje mi okolní prostředí a navíc mi příjemně ovoní bylinkama celou místnost. Použil jsem bylinky na to, které se nelíbí komárům a mouchám, a proto máme v místnosti úžasné klima. Jenom za půl dne, asi za 4 až 5 hodin, se zvýší vlhkost pokoji z 20% na 50%, což je to ideální, a máme klima jako ve Středomoří. Takže kde můžeme tento ventilátor koupit? No samozřejmě v Euronixu, v Českém Těšíně. Tento ventilátor stojí, internetová cena tohoto ventilátoru je 2990 korun a máme ho pro vás nachystáno v dostatečném množství. Takže těšíme se na vás. Prodejně Český Těšín, Euronix.